Já, však kde je ten čurák? Těhotná piča jsem tu more sama. Stelo? Jde si do piči, kundo, těhotná. Já do piči, kde mám jídlo. Sucha pičo. Jdi do piči. Jaj, ty jsi na mě nasraná. Jaj, Chceš být za piču? nech mě bej. Nech mě ti bej. lížu pořád. Co ti je, jak jsem ti lízal včera? Je to, co to máš, že nedělej. Špinavou piču mám. Já myslím, že nedoplatky, víš? Ty pičo, fakt. Jaj, ale za to nemůžu já, víš, za to může tvůj kokot špinavý. Jak si prdel ze mě, nebo ti dal granát? Ne, ty chodíš jebat děvky, tady to a já palu. A co jako, myslíš, že se mi to zajímá? Ty mrtko jedna. Jaj, ty si teď za piča, fuj. Dal mi mrdě a... No tě podřežu tady. Jaj, ledva dýchám z tebe, ty kundo, co ti mám? Tak já se snažím tady more dělat lové tady to a ty na mě budeš nadávat, že pak mám piču nemocnou. Ty mrtko jedna, ty budeš takhle na mě nadávat furt. Bereš piču, nebo ti jebnu s tou postelí, ze země ti vemu. Kundo. Budou Hej, ale se už tak nebav, nebo vemu tě a fakt už do ty píči s pustím. tebou, ty mě nemůžeš pochopit, že ti smrdí kunda, tak s tebou Já, nebudu. ale pojď sem, když s tebou mluvím kundo, nebo Víš, že ti by tě dal dám šlapák. facku. Šlapák, Hej, to uvidíš slyšíš? bitku takovou, co si ještě Bude taky nezažil granát, v že ty životě. půjdeš do píči Ty svý nezažil mámě takovou zpátky. bitku. Zpátky svý mámě do píči. Hej, mrtko, naposled ti říkám, nemluv o mý mámě, nebo tě zbiju, hej. Však uvidíš, takovou bitku si nikdy neviděl. More, vem to a roztrhej ten papír, nebo spal to, já ti dám takovou hlavu. Kundo. Takovou hlavu. Píčo, vyjebaná. Ty vidíš, jak to spálím? No uvidíš, já Jelej, spálím. more. Já to spálím. Čaje, já myslím, že jsme gáče. Hej. A ne jak degeši, Ne, se házdám. já to spálím, uvidíš, kundo. Já ti dám granát. Jo. Na, počkej. Co neděláš? Počkej. Počkej. Píčo. Ty si o to řekl, kundo. Hej, ty vole. Na mě nemůžeš, na mě nemůžeš dělat fréra, chápeš? Píčo, vyjebaná Ne, špinavá. dik. Já Dik. jdu- Cigánku bych si Dik, našel. mrtko. Dik. Máš po píči. Dobrý. Těžký píči. Dobrý. Nemám co říct, nemám No, co máš vysvětlit. pokoj. Spal, nechal jsi to spát, chcípal by si za to. Hej, a už jsi si mu hlavě nejády, jo, máš po srandě. Konec. Konec, kundo, konec. Tohle jsem nechtěl, ale chápeš. Ale ty jsi mě k tomu donutil, mrtko. Počkej, já tě jednoho dne stejně zabiju. Však uvidíš. Chcípni, děvko. Mám tě fakt dost prostě. Nazdar, pičo.